Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám dneska opravdu jednoduchý návod pro začátečníky, jak vlastně vůbec háčkování začíná, jestli chci začínat z prostředku, třeba na čepici, nebo jak začnu na šálu. To jsou opravdu dneska základy háčkování. A když udělám sloupeček, jak to udělám, na to se podíváme tedy dneska. A já začnu řetízkovými očky. To jsou tedy očka, která jdou v řádce a mám tady tuhle My Boshi vlnu 50 gramů na 150 metrů. S touhle vlnou se opravdu hezky pracuje pro 6 až 7 háček. Já tady mám tedy 7 a je to olivová barva. A jak to vůbec půjde? Nejprve si takhle položím přízi do ruky, pak překřížím a tady vidíte, že tady mám ten konec a takhle jsem to překřížila a háčkem půjdu sem doprostřed a oba konce takhle zatáhnu, já to ukážu ještě jednou. Tak, do otevřené dlaně překřížit a teď jdu sem háčkem a takhle si vylovím tu přízi, protáhnu a zatáhnu a nemusíte to zatahovat moc pevně a mělo by to být trošičku uvolněné, tedy napevno, ale trošičku uvolněné. A když je to moc pevné, tak se s tím vlastně nedá moc dobře pracovat. A ještě si to ukážeme po třetí. Tak, tady si to položím do dlaně. A překřížit, protáhnout. A tady mám ty oba konce a jednoduše zatáhnout. Tak. A jak vlastně můžu držet tu přízi na ruce pro mě? Nebo mně nejlíp funguje to, když si tu přízi dám mezi prsteníček a malíček a potom no tady. Tady a potom jednou obmotat kolem ukazováčku a v pravé ruce držím háček a vlastně tím ukazováčkem tak jako reguluju, jak hodně je ta příze napnutá. A můžu to takhle ovlivňovat a měli by se to držet tak, aby se to pohodlně dalo protáhnout a tady protáhnu tudy a to je tedy ten pohyb, který při háčkování používá člověk asi nejčastěji a tady to takhle protáhnu a vlastně malý pohyb a tím se vytvoří ta řetízková očka. Nejjednodušší očka jsou tedy pevná očka a ty udělám takhle, že si to
protáhnu tudy, mám první pevné očko, zapíchnu tu a takhle protáhnu. Jdeme tedy zprava doleva teď. A to jsou tedy řádky, které háčkujeme. A teď to udělám jenom takhle rychle a v jednom z ostatních videí najdete, jak se dělají pevná očka. A teď vidíte, že už jsem skoro na konci téhle řádky, jenom jsem to chtěla takhle demonstrovat. A je to tedy stejný pohyb jako u těch řetízkových oček. A teď jsem zase na té pravé straně, to je tedy ten způsob, když háčkuju v řádcích, že vždycky jdu zprava doleva. Když ale budeme háčkovat vlastně jako do kulata, takhle do ruky překřížit, protáhnout a zatáhnout. A začátek je tedy stejný. A teď udělám zase pár řetízkových oček. 7. A to mi teď stačí. Teď mám tedy tuhle délku. A teď zapíchnu do toho prvního očka. A teď musím dát tady pozor, abych tam neměla nic přetočené. A tady jsem to spojila. A teď můžu vlastně zapíchnout do každého z těch oček. A to můžu udělat i tady jedno do výšky. A vlastně teď budu dělat pevná očka, stejně jako jsem to dělala zprava doleva, tu celou řádku. A teď ale půjdu takhle vlastně do jakoby šneka. A tady je tedy, že to přibývá takhle. A to je tedy jiný způsob toho háčkování. A jak jsem říkala, ukážeme si ještě magický kroužek, jak se vlastně dá začít do kulata. A takhle zase stejný začátek, překřížit a ten jediný rozdíl je, že vlastně to tady mám otevřené a že to nezatahuju napevno, ale jenom protáhnu tou smyčkou a potom už mám vlastně ten začátek a to je tedy ten magický kroužek a teď můžu vlastně začít dělat ty očka přímo do tohohle kroužku. To znamená tady, že jdu přímo sem a zapichuju tedy sem a jednoduché malé pohyby a tady nedělám žádné řetízková očka, ale jak říkám, háčkuju přímo do toho kroužku a takhle vlastně oháčkovávám ten volný kroužek. Tak a teď mám tedy 8 těch oček v tomhle kroužku a tady to takhle můžu zatáhnout, když jsem se dostala ten počet těch oček, které jsem potřebovala nebo které jsem chtěla. Tak a
tady to zatáhnu a mám tady takovýhle kroužek, nebo tady takový prostředek, do kterého potom budu háčkovat. A tady z prostředku budu pracovat dál. Ukázali jsme si tedy tři možnosti. Doufám, že vám tohle video k něčemu bude, že vám to pomohlo. Pište do komentáře, budu se těšit a těším se taky na příště.